Hodně se toho událo od posledně. Přišel jsem o kladivo. Jako včera, no, to byl celkem pech. A pak jsem chtěl poznat sebe sama. A teď jsem potkal tebe. Kde to jsme? Nebudeš mi věřit. Hela, bohyně smrti, obsadila Asgard. Oh, tohle mi chybělo. A pak jsme se spolu porovali. Vyhrál jsem? Ne, já s přehledem. To se mi nějak nezdá. No, ale jo. Letos na podzim. Asgard je mrtev. A znovu zrozen bude k obrazu mému. Myslela jsem, že mě uvidíš rád. Musíme ji zastavit tady a teď. Jinak nadejde Ragnarok, konec všeho míra. Dávám dohromady tým. Jako za starých časů. Překvápko, to bude legrace. Ahoj. Čau. Je to bojovník. Jdem na to! Jo! Nejsem královna, ani bestie. Jsem bohyně smrti. A ty jsi býval bůh čeho? Thor Ragnarok. Jsme stejní, ty a já. Blázni s horkou hlavou. Jo, stejní. Hulk jako oheň. Thor jako voda. No, spíš oba jako oheň. Hulk jako běsnící požár. Thor jako doutnající uhlík. Již brzy v kinech ve 3D.